Více než polovina majitelů vozů Tesla se vrací ke spalovacím motorům. Nebo každý třetí německý majitel elektromobilu se vrátil ke spalovacímu motoru. Podobné titulky se objevují stále častěji. Pokud kvůli nim propadáte skepsi kolem všeho, co se točí kolem elektromobilů, koukejte na tohle video dál. Udělali majitel už druhého elektromobilu, který tomuto druhu pohonu doslova propadl a žádný návrat k motoru s vnitřním spalováním nechystá. Tak se koukejte. Aby bylo jasno hned na úvod. K elektromobilitě mě de facto přivedl Putin, čím se hrdě hlásím k podobným statementům Martina Vaculíka. Na naší střeše se objevila fotovoltaika a koupě elektromobilu byla dalším logickým krokem. Žádné auto za milion, ale pár let starý Renault Zoe jako druhé auto do rodiny za nějakých 350 000 korun. Po roce užívání ale bylo jasno. Nepotřebujeme 2 auta a spalovákem skoro nejezdíme. Dojezd elektrického Renaultu pro nás není problém, jeho přepravní kapacita skoro taky ne. Naopak výhodám elektromobilu jsem doslova propadl. Rychle přišel nápad vyměnit rodinné spalovací a principiálně městské elektrické auto za jeden elektromobil, který poskytne přece jen víc místa pro posádku, lepší odhlučnění, komfort, výbavu a tak dále. Prostě který poslouží jako rodinné auto bez kompromisů. I proto, že nejsme kdo ví jak velká rodina, padla volba na kompaktní Volkswagen ID.3. I tohle auto mi dělá spoustu radosti. S těmi, kteří se na elektromobily koukají zvědavě, i když zároveň podezřívavě, jako ještě před 2 roky já, bych se rád podělil o 5 věcí, které mě na Zoe i na ID.3 doslova nadchly a kvůli kterým se do spalovacích aut vracím skutečně nerad, i jen jako pasažér. Za prvé, ticho. Jednou z prvních věcí, které si člověk u elektromobilu všimne, je naprosté ticho při jízdě. Elektromotory jsou totiž prakticky bezhlučné, což přináší zcela odlišný zážitek z řízení oproti tradičním spalovacím vozům. Bez typického hluku motoru a vibrací je jízda mnohem klidnější a pohodlnější. Toto ticho oceníte nejen při dlouhých cestách, ale i při jízdách ve městě, kdy je provoz hustý a nervózní atmosféra je běžná. Elektromobily přispívají k tomu, že cesty jsou méně stresující, a to nejen pro vás, ale i pro vaše okolí. Zní to skoro jako z nějakého katalogu, ale je to přesně tak. Zoe tedy nějak příkladně odlučněné auto není, ale ID.3 už odpovídá standardům dnešních elektromobilů. Ten zážitek nepochopíte hned po usednutí do elektromobilu, ale spíše až když s ním strávíte nějaký čas a pak přesednete zpátky do spalováku. Všechno najednou drnčí, vrčí, vibruje. Návrat zpět do konejšivého interiéru baterkáče je pak o to silnějším zážitkem. Můžete si klidně říkat, že nejkrásnější hudbou pro vaše uši je zvuk brumlajícího osmiválce, ale ticho je pro běžné cestování úplně jiná liga. Za druhé, nabíjení ze solární elektrárny. Propojení elektromobilu s domácí solární elektrárnou je zcela revoluční krok k ekologičtější dopravě. Říkejte si, co chcete, ale je to tak. Teď na podzim sice tenhle benefit v případě běžných rodinných domů s běžnými solárními elektrárnami na střeše dočasně mizí, ale polovinu roku tu je možnost dobíjet vůz přímo z energie získané ze slunce. To znamená nejen snížení nákladů na provoz, ale i minimalizaci uhlíkové stopy. Elektromobil tak může být zcela nezávislý na klasické infrastruktuře, což je obrovský benefit pro ty, kteří chtějí být co nejvíce soběstační. To je přesně můj případ. Za téměř 2 roky ježdění s elektromobilem jsem byl u veřejné nabíječky 2krát. V zimě sice elektřinu ze slunce nahradí běžný energetický mix, i tak je ale dobíjení z domácího wallboxu minimálně pro mě pohodlnější než jízdy na čerpací stanici. Když váš vůz dobíjí energie, která je zdarma a obnovitelná, dává to nejen smysl finanční, ale i morální. Investujete do udržitelné budoucnosti. Za třetí, silný výkon a lineární zátah. Ticho a domácí nabíjení vás neoslovili, protože jste duší sportovně založený řidič? Tak teď poslouchejte. Jednou z nejzábavnějších věcí na elektromobilu je jeho okamžitý výkon. Na rozdíl od spalovacích motorů, kde výkon přichází postupně, elektromobil nabízí okamžitou akceleraci bez jakéhokoliv zpoždění. To je dáno tím, že elektromotor dává velký točivý moment prakticky od nuly. Lineární zátah znamená, že každé sešlápnutí pedálu přináší plynulý a hladký nárůst rychlosti, což oceníte zejména při předjíždění nebo při akceleraci na křižovatkách.
Díky tomu je jízda dynamická, ale stále příjemně kontrolovatelná. Opět vracím argumentaci k přesednutí zpět do spalováku. Právě ta kontrolovatelnost je něco, co vám v něm bude chybět, jakmile si zvyknete na elektromobil. Každé sešlápnutí pedálu akcelerátoru znamená totožný dynamický efekt. Žádné hledání ideálních otáček motoru, žádné čekání, než si automatická převodovka správně přechroupe pokyn vaší pravé nohy. Zrychlení se stává banální záležitostí. Že to ve vás budí odpor, protože řazení ke sportovní jízdě potřebujete? No, vy možná ano, spousta lidí ale ne. Jakmile odpadne nutnost řadit, vám zbývá mnohem víc času na hledání správné stopy a na práci s těžištěm auta. Jasně, většina elektromobilů vám stejně žádný, kdo ví, jaký sportovní zážitek nenabídne, protože vše hlídá elektronika a limitem je i nadváha baterkáčů. Řidičské zážitky ale ani za volantem elektromobilu rozhodně nechybí. Kdo nezažil, nepochopí. Další obrovská výhoda elektromobilu spočívá v jednoduchosti jeho ovládání. Bez nutnosti řadit rychlosti, starat se o otáčky motoru nebo složitou údržbu je každodenní řízení mnohem snadnější. Jednoduše se rozjedete a brzdíte. K tomu navíc točíte volantem. Tuhle výhodu oceníte zejména v městském provozu. Zkuste si projet zacpaným městem ve špičce nejprve elektromobilem a pak autem se spalovacím motorem a schválně se zamyslete, která jízda vás bude více stresovat. Baterkáč umí konejšit i v dopravní zácpě, stejně jako na okreskách. No a za páté, skvělá prostornost na malém půdorysu. Nevím, kolik z vás toto ocení, ale já tedy rozhodně ano. Dokonce to vnímám jako jeden z hlavních benefitů elektromobilu. Mám totiž rád malá auta. Cokoliv delšího než 4,5 metru mě jednoduše limituje, samozřejmě zejména ve městě. Parkovací místa, odřeniny od těch, kteří si svých ani cizích věcí neváží, manévrování v úzkém prostoru a pocitová agilita, to vše mě vede k mojí lásce k prckům mezi auty. Samozřejmě se ale pohodlí a praktičnosti vzdávám nerad. Jedním z možná nečekaných překvapení u baterkáčů tak je, jak prostorné mohou být. Právě v nižší střední třídě si to uvědomíte nejvíce a můj Volkswagen ID3 je dokonalou ilustrací. Díky tomu, že elektromotor a baterie nezabírají tolik místa jako tradiční motor s převodovkou a palivovou nádrží, lze vnitřní prostor lépe využít. Výrobci elektromobilů tak často nabízejí vozy, které jsou kompaktní zvenčí, ale díky dlouhatánskému rozvoru uvnitř poskytují dostatek prostoru pro pasažéry i zavazadla. To je ideální kombinace pro městský provoz, kde oceníte menší rozměry auta, ale nechcete se vzdát komfortu a velkého vnitřního prostoru. A to je právě i případ Volkswagenu a dalších značek koncernu, respektive vozů postavených na platformě MEB. Pro ilustraci, ID3 je vůz velikosti Golfu. Volkswagen v propagačních materiálech tvrdí, že nabízí prostornost Passatu. To tedy určitě pravda není, ale na druhou stranu má subjektivně právě k Passatu blíž než ke Golfu. Místa je na palubě prostě dost. Volkswagen navíc vyřešil i obvyklou bolístku elektromobilů. Kvůli baterii mají vysokou podlahu. Na předních sedadlech to nevadí, ale pasažéři vzadu sedí často nepříjemně z koleny a šubrady. Třeba Volvo EX30 je v tomto dokonalou ilustrací. Němci ale pochopili, kudy běží zajíc. Zadní sedadla ukotvili vysoko a sedí se tu skutečně velmi pohodlně. Daní za toto uspořádání je vysoká karoserie a krátká kapota. Všechny kompaktní elektromobily tak nejsou kdo ví jaké designové skvosty a vzhledem připomínají ze všeho nejvíce navrčený knedlík. Vlastně jakoby trochu nakukovali do segmentu MPV. Může to pro vás být nepřekročitelný problém. Za mě jde ale o odpustitelnou věc, zejména v kontextu výhod, které elektromobil přináší. Ty mě prostě oslovily. Líbilo se vám tohle video? Tak dejte like a odběr, ať vám to příští neuteče. A rovnou tu máte i tipy na další videa, která by se vám také mohla líbit.